Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa a dneska je to video ze hry Fall Guys. Je tu dneska další epizoda, chtěl jsem si dát takovej Fall Guys od rána, protože jsem čerstvý ráno, takže to půjde stokrát lépe. A budu moc dát ten případný palec nahoru za odběr a zvoneček a samozřejmě donate mi fungujou. Funguje to už přes platební karty a i přes ten PayPal, takže je to super, můžete mi když tak přispět, odkaz máte v popisu pod videem. Jak budu streamovat, tak je můžete přispět libovolnou částkou, záleží na vás a jdeme si dát Fall Guys, přátelé. Doufám, že v dnešním díle vyhraju, protože v minulém díle jsem vyhrál. Takže doufám, že i v tomto díle vyhraju. A jdeme na to, mapa Tundra Run, no tak to je klasická mapa, akorát ze starý season, ale to ničemu nevadí. Takže mapa Tundra Run, takže tuhle mapu znám, takže nic nového. Tak a jdeme na to lidi, race to the finish, dojít do cíle s fazolema a hotovo. No ale hlavně ať vás takovouhle nezabije, protože ta je docela nebezpečná, to si budem. Je, dobrý, v pohodě, koule mě nezasáhla, můžeme být rádi. Zatím se držím, což je zvláštní. Tak to bych mohl dojít do cíle. To musím dojít do cíle, to není možný. Uch. Tak tohle bylo teda solidně so close. Level over, takže jo, oni místo, jo, oni už to taky změnili ten level over, že bylo taky jinak, no, co si tak pamatuju. Next up is další mapa bude jaká? Snowball Survival. Okay. Jo, tady musíte přežít míč, no. Tady nic jiného neděláte, tady prostě musíte přežít míč. Hlavně ať nespadnete, což jako... Jo, naštěstí tady je jenom ta jedna koule. Oni jsou tady někdy občas dvě ty koule, ale naštěstí je tady jenom jedna, takže... Doufám, že mě nebude držet nějaký furíček a že to snad zvládnu. Ježíš, ještě tohle kam tady do toho. Tady ty padací ledy, na to si musím dávat pozor. To je docela obtížné a já nevím, kde ta koule úplně je, takže to je docela problém. Prostě jenom chodit, no jak debil. A přežít hlavně. Jo, to je důležitá část, 30 sekund přežít, jako. Což se občas málo kdy vyplácí, jo. Že přežijete. Do prdele. Wow! Tohle bylo... Ty kráso. Tohle bylo docela těsný, no, jako neříkám nic. Tak hlavně opatrně, tady. Wow! Zatím přežívám. Ještě 5 sekund. Nedrž mě, ty parchante. No ale už by to mohlo skončit jako, jo. To jsem úspěšně zvládl. 10 lidí, no já si myslím, že v 10 lidech to bude nějaká týmovka nebo něco. Fakt finále v 10 lidech, jo. Aha. Dobře, takže jsem se dostal do finále. Jo, tohle se vlastně otáčí. To je trošičku jiný hexagon. Tady máte vlastně takový, že se to otáčí vlastně, jo, ten hex a ring se tomu teda říká. Tady se to vlastně jenom otáčí, no. Asi. Jo, otáčí. Takže tady musíte dávat prostě bacha, no. Problém je, že jako nevidím ty díry, takže to je docela problém. Důležitý je se držet, jo? A nespadnout. To je jako docela problematický, že? Držet se a nespadnout. Teď už jsou tady jenom ty žlutý. Aha.
skvělý, no. Že a čeho se mám jako teď držet, jako, mě řekni. Vole. Oh! Těch žlutých, no, asi. To si bude nejistější. Ty už se to tady docela jako množí do hajzlu. Ne! Já jsem blbě skočil. Tak určitě. Tak tady to už je pak to finále, takový už obtížnější, no. Jako jo. Takže je to tak, no, Fall Guys je prostě populární mezi hráči, ale stejně si myslím, že populární je ten Fortnite, jo, takže. Ale jako musím říct, že jsem se solidně držel v tom finále, musím říct. Tak DoorDash, to je klasika, že jo. Prostě musíte se trefit s těma dveřima, že? Aby do vás nikdo nenarazil. Nějakej furík nebo někdo. To je prostě klasika, no. Trefit se na ty správné dveře a hotovo. To jsem nečekal, že se jako dostanu do finále v 10 lidech, jako. To jsem taky jako teda nečekal upřímně. To se stal nějaký zázrak, jo, tak to jsem trefil blbý dveře, no. To se občas jako může stát, že trefíte debilní dveře. Ale jako furt se držím tak na prvním místě, no. Což je fajn. Docela. Budou tyhle ty dveře, já se říkám, že to budou ty dveře. Budou tyhle dveře, yes! Tak to se kválnu jak nic, lidi. Úplně easy. Nice. Tak samozřejmě tady ten ovladač má i vibrace, ano. Xboxový ovladače mají vibrace. Takže kdo hraje Fortnite na ovladači nebo Fall Guys nebo Call of Duty, tak má to vibrace, jo. Už zas jako honění tučňáka jak minule. No jistě. Ježiši Kriste, tak tady zase chytnu takovej rage, že to můžu rovnou lívnout, jako. Už zase honění tučňáka svýho. Děláš si srandu. To bylo i v minulém díle, kámo, tady jsem chytal neskutečný rage. Takže doufám, že teď ho chytnu konečně, toho tučňáka. 3, 2, 1, teď chytni svýho pele. Ok. Drž ho do té doby, dokud ho nechytneš, ty vole. Jako jak mám si chytnout svýho tučňáka do prdele? Yes, mám ho, ale drž ho. Jožo. Tak tohle zase bude jako hra... Nic, že jo, tohle to bude... Velice kvalitní práce zase, že? Hm? Chytni svýho tučňáka, dokud ho nechytneš, ty jo. Držím ho, buďme rádi, trošku jsem ho držel, ale bohužel. Jako já bych ráčil mít svýho tučňáka, jo, děkuju. Yes, mám ho. A teď ho musím jako udržet, jo. Opovaž se mě chytit, vole. Mě svýho tučňáka dokud ho neudržíš. Aha. Tak musím říct, že tohle už bylo parádní. Než v tom minulém díle, tak dobrý. Tady už vidíme nějaký pokrok. Takže to jsem rád. Tady už jako vidím pokrok, že se myslím všichni kválnou, že? V téhle minihře. Že tady si myslím nikdo nespadne oni. Aha, tak spadli pár lidí. To jsem nečekal, že prostě ho chytnu a mám tučňáka, takhle už vím jak na to, už vím strategii. Prosím, musíte si najít toho tučňáka a pak to máte už na háku. Samfruit, tady hot grab, tady nevím co mám dělat, to jsem nějak nepochopil. Tuhle minihru. Count the fruit when the screen show, jo, že vidíte na obrazovce a musíte stát...
To jsem nepochopil úplně. Mě prostě něco stát, ale nechápu, jako. Jo, jasně, jako vidět to ovoce. Já už jsem to asi pochopil. Kokos a ananas nějaký. Ale co bude, že jo? Počkej, co, to jsem nepochopil. Answer title. Co bylo první? Aha. Jo, já už jsem to pochopil. Co bylo jako první ovoce? Asi. Podle mě hruška nebo banán. Teď nevím. Ale dostala dost, jich spadlo jako. Já nevím, co bylo první. Hruška nebo banán, ty vole. No. Možná tohle. Ty vole. Já mám takový štěstí. Takže kokos. Jako tuhle minihru jsem nějak nepochopil. Kámo. Já jsem si usral, nekecej. Cože? Docela dost jich spadlo teda. Je! Yeah! Neříkej, že byla hruška. Jako to jsem fakt nepochopil. Tuhle minihru jako. To furt nechápu doteď. Jako jo. Dělal bych si asi poslední hru. A pak bych to pro dnešní díl ukončil. Jako tu minihru jsem fakt nepochopil. Napište mi do komentářů, jak jste to pochopili vy, protože já jsem to vůbec nepochopil. To mi napište do komentářů, kdo hraje Fall Guys, tak ať mi dá vědět, budu moc rád za radu, co s tou minihrou, protože jsem v ní úplně ztracenej. Tak dám si teda poslední hru a pak bych to už ukončil pro dnešní díl. Dizzy Heist, tak to je klasická minihra, tady nic řešit nebudeme vůbec. Tak tady prostě jenom skočit, boom, hotovo, dostat se do finiše, easy. Tak úplně jednoduchý. Hlavně to nepodělat a budeme všichni rádi, že? Tak. Tady jenom si musíte držet tohodle. Jo, ona byla hruška jako poslední asi. Já jsem tu minihru třeba vůbec nepochopil, jako upřímně. O co v té minihře šlo? Tady má někdo skin Doomguye, jo? Aha. To je fakt úžasný, no. To jsme chtěli všichni vědět, kámo. Fakt, že jo? Tady uhýbací manévr, dobrý. Jako já jsem poslední, což není úplně příjemný. Ale v pohodě. Ono občas jako v tyhle z těch hře chytnete rage, no, jako. A dost rage, jako jo. Já jsem jako poslední, halo. Dobrý, ještě ta koule tady, skvělý, opravdu úžasný. To se musím kválnout, to není možný. Tak tohle bylo teda těsný jako, teď jsem měl málem na mále. Tak, tohle jako bylo docela dost těsný no, si budem. Tam, jo, tady se musíte udržet na těch bících no, tady je to docela taky obtížný. Tady jsem taky u toho docela chytal rage no. Záleží kolik jich tam bude těch bíků no. 3? No tak to jsem asi totálně v háji se spodělal, ne? Tak to jsem asi totálně v háji, jako. Bomba. Tady se prostě hold musíte držet, jako tady hold žádná strategie na to není, jako jo. Tady bohužel. Hlavně sledovat ty bíky. To je důležitá část, takže... Já ho nevidím teď. Na hovno ta kamera, ty, já nevidím pak ty bíky vůbec. Nebo se prostě držet na tom středu tady, no. A nebo taky to je blbej nápad a... Nebo na tom středu se držet, no. A nebo prostě nespadnout, jako. A udržet se. Do prdele. Wow! Ty vole, brzdí, jo, trošku. Ty vole. Magic. Really, nigga? Ještě 10 sekund to udržet, kámo. Ty vole. Ne!
kámo, docela předlaky tady, ne? Pět. Jestli mě vyhodí ve dvou sekundách, tak na to kašlu. Dobrý. Boy. Tak, přežil jsem, buďme rádi. Teď si myslím, že to bude nějaká týmová hra nebo finále ve 13. Nic jiného mě nenapadá. Big shot, to je přežít. Jo. Prostě přežij, že jo? Easy. Prostě jenom přežij. Hotovo. Šmitec, že jo? Tady cíl, že musíte přežít. Jinak si tyhle hry budu i streamovat. Takže můj Twitch máte popisu pod videem, tohle se bude jako ještě nějak sestříhám, upravím, vydám. Co nejdřív, ať to máte na YouTube. A tady jenom musíte ho přežít. A ne spadnout samozřejmě, že jo? Že tady hlavně opatrně, ať vás nehytne třeba ten ovladač nebo něco a budeme všichni v pohodě. Hlavně mě hytla ta hvězda, vidíte sami a to je prostě v háji pak. Ty vole, jau. Docela dostávám teda bídu. Jeden se eliminoval a pět se musí eliminovat, jo. Tak doufám, že mezi těma pěti nebudu já jako. Štěstí žiju, buďme rádi. Jako podkova, to je sice nádherná věc, jo. Podkova. Co si budem? Důležitá část je hlavně přežít. A poslední spadne, doma, že to nebudu já. Můžete už někdo doprčit spadnout? Prosím, děkuju. Tak, skvělý. A jdu do finále, přátelé. No, už tak po druhý jdu do finále. Osmi. Já si myslím, že to budou ocasy nebo něco. Jako jo, takže... Já si myslím, že jo. Mám takovej dojem, že něco bude s ocasama. No tak hexagon, ten normální. Yes, tak to už zvládnu. Tady nevím jako jak se držet těch políček, no. Tady to už je ten normální hexagon. Tady nevím jak jako udělat... Tady nevím jak se prostě držet, no. Tady jako... Buď musíte prostě skákat po jednom políčku, anebo abyste nespadli, nebo já nevím, jako. No tak tady už nemám šanci vůbec. Vůbec. Tak tady taky vůbec už ne. Dobrý. Že už jsem na třetím políčku. Takže na čtvrtým už jsem. Bomba. Tady se hlavně musíte držet a bude to ideální. Ty jdi do prdele, jo? Ne. Wow. Tamhle mám takový štěstí než rozumu. Ale furt se držím, jako. To je zázrak. Tak už ne, no. Ještě nejsem úplně na tom posledním políčku. Takže buďme rádi. No, tak už jsem na předposledním. To je skvělý, no. A jejda, si tam někdo, vole, grebuje. Ty vypadni odsaď. Spíš já vypadnu brzo. Tak tady jenom teďka, jako musíte přežít a... Bude to značka ideální tady. Jestli pokud vyhraju v tomhle tom... To je v prdeli. Spadne dřív? No tak teď jako byla otázka, kdo vyhrál a kdo spadl dřív, že? Takže nic, no. Škoda, no. Já každopádně pro dnešní Fall Guys se s váma loučím, bylo to napínavý, i to finále. Takže byl jsem dvakrát ve finále, už jako vidíme Fall Guys nějaký krok svůj. Takže jo, přátelé, už se vám pro dnešní video loučím. Pokud se vám tohle video s Fall Guys líbilo, tak budu moc rád za palec nahoru. Z odběra zvoneček a u dalšího videa tady Fall Guys, nebo z Fortnite s Mirkem. Mám v plánu natočit Fonko, takže asi tolik k tomu. Tohle videjko ještě sestříhám, upravím, vydám a u dalšího videjka z hry Fortnite, Fall Guys, nebo Fortnite zase čau.